Dámy a pánové, chtít komentovat prezidentské volby je dosti nevděčný podnik. Jako společnost zatím ještě nejsme tak vyzrálí, abychom respektovali vzájemně, že jsme dospělí lidé, že jsme demokratická společnost, že má každý právo na svůj názor a na svoji volbu. Myslím, že bychom měli být především rádi, že tu možnost máme, že jakkoliv ta úprava ústavního zákona byla určitým způsobem nesystémová, když nám dala jakožto voličům právo přímé volby, tak osobně jsem za tu možnost velice rád. Mám v úmyslu vám letošní volby okomentovat z hlediska astrologie, z hlediska českého horoskopu. Nejspíš se podíváme i na horoskopy jednotlivých prezidentských kandidátů, ale to až v příštích videích, protože nacpat to všechno do jednoho by bylo kontraproduktivní. Za mne je základním astrologickým ukazatelem těchto prezidentských voleb rozporuplnost. Kde to beru? Slunce na 23 stupních Kozoroha je v dosti přesném kvadrátu na planetu Eris na necelých 24 stupních Berana. Ty volby jsou rozporuplné v tom, že ODS a STANO plus KDU se nedohodli na společném kandidátovi. ODS posílá generála Petra Pavla, který má v odhadech něco přes 30%, Danuše Nerudová, kandidátka, nepřiznaná kandidátka STANu a KDU ČSL má také něco kolem 30%. Tak, jako se pětikolka dokázala spojit do parlamentních voleb, tady oni selhali. A já se domnívám, že kvůli tomu oba tito kandidáti prohrají. Vycházím i z dvou okolností, jakoby zkušenostních, totiž, že koho podpořil mainstream v přímé volbě prezidenta, ten vždycky prohrál. Prohrál Drahoš i Schwarzenberg. Proč prohráli? Protože mainstream cílí na takzvaně liberálně demokratickou veřejnost. Ony eurounijní elity, vyskytující se převážně v aglomeracích Prahy a Brna, kteří dají dohromady nějaký 1,5 milionu obyvatel z celkového počtu 10,5 milionu obyvatel, ale neřeknu vám možná úplně přesná čísla, jo, ale mám za to, že 70% obyvatel České republiky žije v městech, městečkách a vesnicích menších, než je 100 000 obyvatel. Ale tímto způsobem je o něch 70% obyvatel relativně rezistentních vůči liberálně demokratické ideologii.
A to umožňuje v přímé volbě prezidenta onu voličskou mobilizaci, která vyšachovala favorizovaného Schwarzenberga, vyšachovala favorizovaného Drahoše. Domnívám se, že se tento scénář zopakuje. Jakkoliv konzervativní voliči mají zase jiné rozporuplné dilema, totiž mezi Andrejem Babišem, který jako předseda vlády v covidových letech je společně s tehdejším ministrem vnitra Hamáčkem přímo zodpovědný za škody, které napáchali na seniorech, na dětech, na všech, kteří jsou poškození vakcinací. A vedle Andreje Babiše určitě stojí za zmínku Jaroslav Bašta, kandidát SPD a vlasteneckých sil, který však oznámil svoji kandidaturu značně pozdě, který není široké veřejnosti dostatečně znám, ale který se jako jediný z kandidátů hlasitě vyjádřil proti válce a proti fialové chudobě. Pokládám tyto volby za nešťastné, protože jsou to volby, které nemají dobrý výsledek, nemohou mít dobrý výsledek. Neodrazuji vás od volební účasti, pouze si uvědomuju onen kontext. Moje domněnka však je, že ať se prezidentem stane kdokoliv, nezůstane v prezidentském úřadě dlouho, ať už vlivem okolností či osobní zdravotní dispozice, přesněji řečeno indispozice. Ony tlaky, kterým bude budoucí hlava českého státu vystavena, se mi jeví být natolik extrémní, že nejsou příliš k zvládnutí. Tak. Ještě jednu věc povím a nechce se mi do ní. I z určité solidarity vůči svému kolegovi a příteli Jirkovi Kubíkovi, se kterým nezastáváme stejný pohled na politiku a na svět, ale jsme schopni spolu mluvit a pochopit se. Tak Jirka učinil značně nepopulární výpověď, která je však pravdivá, totiž, že nejbližších 5 let horoskop České republiky není vystaven pozitivním vlivům. Ba naopak, nejbližších 5 let je horoskop České republiky vystaven jevům, astrologickým vlivům na nejvýš kritickým. Prostě
přišla doba našeho přerodu. Neobávám se, že by Česká republika skončila, jakkoliv je zde velká snaha, aby národní státy skončily. Brusel velice tlačí na pilu, aby získal veškeré rozhodovací pravomoci. Spojené státy nemají problém obětovat země, které jsou v dostřelu ruských balistických střel Iskander, ať už s konvenční anebo jadernou náloží. Špatná zpráva pro Polsko, Slovensko a Českou republiku. Za sebe se nedomnívám, že by došlo k nejhoršímu. Ale jakožto obyvatelé budeme potřebovat najít v sobě skutečnou sílu ducha, optimismus a vizi budoucnosti. Abychom nejbližšími 5 lety prošli se ctí. Jak to? 2023, 2024, 2025, 2026, 2027. Miluji, když mohu být poslem dobrých zpráv. Poslem dobrých zpráv budu v souvislosti s osobním rozvojem každého z nás. Ale jdeme jakožto celá evropská společnost do nesmírně kritické etapy. Narodili jsme se do této doby, abychom tuto kritickou etapu zvládli. Ale odmítám vám realitu lakovat na růžovo, pokud se nejedná o naši realitu vnitřní a subjektivní, kde naopak potřebujeme světlo, lásku a přijetí tvořit každý den. Tak jo, můj milý, nechal bych to na tom, nebudu se pouštět do dalších hodnocení, ale v dalších videích si řekneme, co Danuše, co Pávek, co Andrej, co Bašta, jo? Koho z vás astrologie zajímá, lze se připojit do mého probíhajícího kurzu astrologie pro úplné začátečníky. Buď prezenčním způsobem, jedna sobota v Praze, jedna sobota měsíčně v Praze, anebo získat videozáznamy z tohoto kurzu. Prezenční žáci platí 1500 korun za jednu sobotu, ale platí se vždycky 3 soboty předem. Distanční žáci platí 1000 korun za jednu sobotu, platí se vždycky 3 soboty předem. Je k tomu jeden večerní online měsíčně, jsou k dispozici jako pozornost podniku i mé starší videozáznamy z kurzu z roku 2010 pro ty z vás, kteří máte chuť být napřed. Lze mi napsat na můj e-mail baudis@gmail.com pro podrobnosti, případně na můj WhatsApp 608 223 223. Děkuji za sledování. Tonda Baudiš.